Sampoli 98, vás vítá u dalšího partu na hru Zoo Empire. Nebojte se, nic se vám neseklo, zase jako minule jsem to pauznul, tak pokračuju. A minule jsme skončili tím, a my už máme tři jeleny. To je to mládě? Teda losy, já jim furt musím říkat jelení. Tady je mláďátko. Taký moonwalk prostě na té trávě, to je skvělý. Minule jsme naposledy udělali tučňáky, přidali jsme je sem, ale jak plave mezi těma rybama, to je dobrý, já vám to přiblížím. Tučňáky císařský, postavili jsme tuhle stanici, ale prozatím ještě z ní nevypustíme vlak. Můžeme si pak vybrat vlastně ze dvou vlaků, myslím, který tam budou jezdit, ale to doděláme, až budeme mít tuhle malinkatou zoo dokončenou. Minule jsme si postavili výběh pro slony a nemohli jsme najít žádný prostě available plot k ním. Takže jsem tam dal tenhle a jenom tak na zkoušku. Tam teď dáme slona. Přepnu na stance a vypnu. Tak, výběh se vám musí líbit, to jo, ale plot nevím. Že výběh je předem udělaný, ten jsem já nevyráběl. Kdybych ho já vyráběl, to by se mi nelíbilo. Kdo jste neviděli první part, tak koukněte, takový faily strašný. Puma 1 a Puma 2 mají další dítě. Jo, tady jsou lvy a tady, hele, mají maso. A zmizelo. Telvice. A malý lvíčátka už jsou taky dvě, no to je děsný tohle prostě. A já se divím, že se na něj nevrhli, na toho chlapíka. Jurise Boneta, aha, toho jsem najel teprve minule ke konci. Tak jo, sloni se o sebe třou, to je výborný, ale my si jdeme kouknout do oddělení výzkumu, jak jsme na tom. Restaurace s mezinárodní kuchyní, postup docela dost. A koukneme se na další věci. Gorila západu nížina, tu jako nemáme, no tak okamžitě dělej. Prostě. A do ní vložím co nejvíc. 5000, na ní dám. To je i maximum dokonce, fajn. Gorila západu nížina. Rovnou se kouknu, jaký má výběh. A postavím jí ho. Ten výběh. Pro ty, co mají rádi dvojsmysly. Tak. Sem nebo? Nevím, kam bych ho mohl dát. Výběh. Jiná možnost nebude, takže sem někam. To je čtverec, já nemůžu otáčet. Jo, má to plot. Aspoň, že tak. Tyjo, žádný starosti, akorát se vchodem a ten se tam musí dodělat. A já ho dám nějak šikovně zezadu, aby se tam... Nebo ne, já ho dám spíš k té cestě. Až po té cestě je nějaká sviňucha, která tomu brání. Půjde, jestli půjde sem dát vchod, by mě zajímalo. Tuto... Teda vchod, ne plot. Plot určitě. Jo, tady to bylo. Tady to tu bylo. Ano. To je divný. No neva. Teď si to... Počkat, já si to vymažu. Kousek si vymažu. A spojím ho s tou bránou. Výborně, jak to, že to nejde? Do řídí. Teda pardon, ale fakt.
tak to nepůjde. Nepůjde to jinak, tohle je jediná možnost. Tak. Chod by tady byl, dáme kolem toho cestičku. Nějakhle cestu tudy. Slonům nevadí, že je budou očumovat, to je dobré. Jedno, tady udělám další centrum takové. Tady bych možná udělal další zastávku toho vlačku. Šlo by to? Šlo by spojit dvě zastávky? Já to vyzkouším. Už tak se to dá zbořit, to nevadí. Zastávka, zastávka. Sakra. Jo, tady. Tak, výborně. A teď zjistíme, možná budou nějaké pilíře v těch výbězích, no snad jim to nebude vadit. Jdeme na to, začneme stavět naši trať. Moc dlouhý. Máme první pilíř. Pak to můžeme... Pak se to spojí nakonec, jo? Ale teď musím tohle odstranit, protože to se nepovedlo. Výborně. A jdeme s tobě dál. Další sloup. Jo, vede z toho, dobrý. Povede hezky nad slonama. Oni tam uvidí lidi. Kata tam je. Strom. Nejde. Proč nemůžu stromem? No to je jedno. Tak teď mě naštvali. Já prostě nevidím důvod, proč bych to nemohl vést stromem. No to je jedno. Tak teď jak? Toť otázka. Tudy. Hezky až ke lvům. Ne. Jo, sem. Povede to mimo zoo. A tam už to nejde. Já chci něco, kde by to bylo obojí zelený. Bože. A do výběhu to ani stavět nemůžu, ne, že by se jim to nelíbilo, to nejde. Děláme to takhle. Já smažu tuhletu blbinu a kousek ji posunu. Kde je? Tady? No a to bude překážet cestě. Ne, tady to si obejdou lidi. Vhodně. Pokračujeme. Ano! Jo! Tohle bychom měli. Tady povede další. Sem další. A je to propojené. No, výborně. To bychom měli. Tak teď si nastavíme. No, tam pojede, to je dobré. Tři styly dokonce vlaku. Dáme si ten černý, ten je pěkný. 12,50 stojí, dáme za 15. To je maximum. Tak já dám, já budu levný a dám jim to za 12 jenom.
Výzkum dokončen. Já už se takže nějak jásaj nad tím, že je to 12. Stanice otevřena. To nevadí, to můžu mít otevřenou jak chci. Ano, a je tu vláček. To je prostě... Vidíte ho to, chlapa! To je srandovní. Ty lidi jsou tady prostě tak vykulený, to je úžasný. No. Vláček bychom měli, a co kdybych si předělal ten styl? Počkat, nejdřív to zavřu. Styl otevřu, ukažte ho. No jo, to je lepší. To je mnohem hezčí a řídí to ženská. To nechápu. Tam ten pěkný, ten řídil chlap. A maskáčový vojenský řídí ženská, to nemá logiku tohle. No, to je jedno. Pokračujeme, já už se těším, až tady bude jezdit vláček a tak dále. Tyjo, to si musím savenout. A dokonce jezdí i mimo zoo, takže má výhled na ten autobus pěkně. No jo. Za tohle se musím pochválit, tohle se jim povedlo fakt. Tak. Jdeme na další zvíře. Já mám tady připraveno, to je pro tu gorilu, že? Že jo? Slon africký 1 a slon africký 2 se staly hrdými rodiči miminka slon africký 3 typnu. Ne, jenom slon africký. Ukažte ho, ten je dobrý! Ale jmenuje se slon africký 3. Co pa vidí? Uvnem se mu z očí. Ne, to nejde. Bude se mu koukat z očí. Hezky má výhled na tu drahu, teď kouká tátovi na zadek. No, to je perverzák, pryč. Aha! To je holka! A zrušuji vlastní táta, to je hnusný. No! Pokračujem! A další zvíře bude... Já nechci už nic zkoumat, tak to pštros třeba. To je dobrý nápad. Nárad výběh pštros. Kde je pštros? To je aspoň, že je to podle abecedy. A se vejde sem! No jasně, že jo. On nechce být blízko cesty, hajzlik. No. Dáme mu sem. Vchod. Jo, jak takhle se mu dáme vchod? Povedlo se? Jo, dobrý, žádný pilíř navíc. A rovnou tam dáme pštrosa. Do vody ho šoupnem. Tak on se i pštros potřebuje vodu. A tady je to takové nešikovné teďka. To je blbý. Ale hodně blbý. Tady není žádné místo na výběhy, na nic prostě. Hrozně málo místa. Sekundu, co je nějaké malé zvířátko třeba? Žirafa, no to je fakt malé zvířátko. Tady to už se nedá upravit nějak. Tak ho odsmažu. Cestu takhle. Výborně, cesta je pryč. A zkusím sem něco nacpat. Nahrál výběh. Půjdeme hezky. Aligátor americký. Toho máme! Ale teď ještě, jestli se sem vejde. Nevejde. Jo. Klokan rudý máme. Jelen sika nemáme a konečně bych mohl někomu říkat jelen. To má stejný výběh. Já chci něco malýho. Mravenečník obří, ten je malej. Já vím, že je to blbý, když se jmenuje obří, ale... Jo. Ale nevejde se sem. A ten má takový malý šikovný výběh, to bychom mohli někam nacpat. Jo. Už vím, tady smažu cestu, já ji tam pak zase vrátím, až ten výběh bude hotový. Ne, takhle. Smažu cestu.
Výborně. Ještě tohle. Nesmíme nechat žádný kus cesty. Tak, cože to bylo? Jo. Mravenečník, obří. Já teda doufám, že ho mám, když už jsem našel hezký výběh. Tak. Dám mu tam plot. Teda plot. Plot už má, ale vchod. To tam dáme. Plot, vchod. A zase tam pilíř navíc. To je nešikovný hrozně. A tady koukám taky. To nevadí. A zase mu tam šoupnu cestu. Takhle hezky kolem povede cesta. To je fuk. Tak a doufám, že mám ravenečníka. Mláčík obří, výborně. Výborně. Ještě samičku. Tak. Což jako je prázdné místo, já si musím najít ještě nějakýho malého tvora. Babylon mořský živočichů dokončen, výborně. Želva! Ta je malá. Jo! Povedlo! Povedlo se, povedlo. A hned vedle bude Babylon mořský živočichů. Kde? Tady. Vchod bude tam. Hezky to pod ním udělám cestou. Na to žel vám nebude vadit. A oni taky patří do pavilonu mořských tvorů. No. Já myslím, že tohle se celkem vyvedlo. Máme tady někde nějaké takovéto místo? Jak je tam hodně cesty? Ano, tady. Tak, vypadá to, že jsem už žádný výběh nenacpem. Tak sem rovnou. Tady chodí ta vedoucí vzdělávání nebo co. Něco s tím kinem. Tak a sem si dáme zajímavou sochu zvířete. Flora. Tady byly takové ty zvířecí sochy. Kde to bylo? Lampy. To není třeba. Je, stoličky! Já na ně úplně zapomněl. Tak sem dám jeden. Výborně, máš štěstí, že jsem to stihnul postavit. To znělo blbě. Koš! Koše! No jo, nechceme přece přidělávat ještě víc práce našim uklízečům. Ještě tu ten koš. Ten bude tady. Ještě dám jeden sem, mezi ty lavičky pěkně. A ještě tu ten. To úplně jedno, kam bude směřovat. Tady dám něco, nějaké jídlo a dám sem taky stoleček. Co sem dám? Hot dogy. Tohle taky, to je jedno. Klasáky šoupnu. Mrzlinu. Taky. Popcorn taky může být, no. A stoly. A ještě telefonní budku ve tvaru hrochata, tady prostě nesmí chybět. To je fakt obrovská telefonní budka, jako ty krámy. Ježiš, to ukonču. Ne, vybavení výběhu ne. Ano. Ano, ano. Tady tu mapu. Tu dáme, nebo tuhle tu s parohama, tu dáme ke vchodu. A lidi hned uvidí prostě kam mají jít. Šup sem. A kdyby nějaký nevěděli a ztratili se někde uprostřed zoo, tak tady bude druhá. Jo. Lampy sem dávat nebudem, tady stejně není noc. To je stolečky. Jeden.
druhej. Kde je ještě tak nějak, tady je vzdělávací centrum, tady nic. Ale jak se dělají takové ty sochy zvířat? Jo, takhle. Výborně, tady budou úplně všechny. Čouknu další. A tady bude poslední. Tak. Tohle ještě není konec, já ji otevřu, až bude ukončená prostě. Mají pštrosy vůbec vchod? Ano, tady. Mají všichni vchod? Až budou chcípat, tak já to poznám. Mravenečníci ho mají, jak pak se mají mravenečníci, ukažte se. Jím tady škrábe. To běhají rychle. Už jsem taky slyšel spojení, položí se jak mravenečník, to není moc dobré, teda. Tady smažu cestu. Tadle tady je úplně zbytečně. A tohle je výběh pro tu gorilní žinou, že jo? Výzkum ještě není dokončen. Ne, západa nížina, myslel, nížina. Tak. Tady jsem plánoval dát restauraci s mezinárodní kuchyní, kterou jsme právě vyzkoumali. Dobře jsem. Vypadá hnusně. Má tam nahoře mrkev, to se mě jí. Fotokabinka hned vedle, samozřejmě musíme se vyfotit po tom, co jsme sloustli po dobrém jídle. Informační centrum. Je docela daleko odsaď, že jo? Že bylo tam někde? Ten otazník. Až tak daleko, tady to je ono, takže... To je až moc. To chce ještě nějaký malý objekt sem. Lavičky, dáme sem několik myší. Tady budou dvě myšky. A mezi nimi nějaká hnědá myš, nebo co to je. Jednu obří telefonní budku. Je to ještě něco pěkného. Fontány! Dáme sem slona, ten je takový klasický fontánovec. A ještě hrocha, ten je taky dobrý. Toho dáme. Však ona ještě bude příležitost, kam ho dát. Já se vsadím, že ještě bude spoustu místa. Například tady. Uděláme tady nějaký parčík. Hezky sem dáme stromečky. Ano, tady si uděláme parčík. Takže já sem šoupnu stromy. Jak se to dělalo? Nabídka atrakcí, flora. Cedr! Já myslím botanickou zahradu. Ještě je to nemusím zalejvat. Není tady nějaká pečovatelka o kytky nebo nějaký jaký zaměstnání? Palmu, no jasně. Všechno se tady vejde. Už máme. To ještě nemáme. Tak ještě nemáme. Tak. Jsem tam nějakou pěknou štěrkovou cestu. Ano, spojí se s tou a dám tam... Už já to furt ukončuju. Totem. Naproti sobě budou dva totemy. A ještě tady toho krokodýla, nebo aligátora, nebo co to má být. Výborně, lavičky. Tak mně se moje zoo, já jsem se svojí zoo spokojený, mně se hrozně líbí. Ale na mě nezáleží, záleží hlavně na návštěvnicích. Co je sakra tohle? Je to někdo? Železa kalapářská! Jo! Teď jsem si vzpomněl. Želva kalapářská, jí postavím výběh, ale nedám jí sem. Chudá.
chudák holka. Chudák želva. Ta svině tu není! Bože! Tak šup výzkum. Mám ještě jednoho, jo. Java galapážská. Tak a šupí to presto, protože... Já jí postavím výběh a ona tady není. 5000 do toho vrazím. A makej. Tak, gorila. To bude ještě trvat. A teď se kouknu ještě, co je takové malé. Krokodýl nilský. Tak aligátor se sem nevejde, to už jsem zkoušel, ale krokodýla jsem neskoušel, ale ten podle mě bude mít úplně stejný výběh, co? Jo, to je ten hnusný čtverec. Co je ještě takové malé zvířátko, roztomilé, co by se sem vešlo? Medvěd hnědý. To není malé roztomilé, ale já u těch výběhů nikdy nevím, takže medvěd hnědý. To vypadá právě malé, no to teda ne. Sibirský, ten se musí vyzkoumávat, to jsem tam viděl. Jaké zvíře! Panter černý. To není zase až tak špatný nápad, ale... Jak je na tom žirafa? Potřebuje toho hodně? Ani ne, ale má to pěkně blbej tvar, takže na tebe kašlu, žirafo. Prostě se mi sem ještě jedno zvíře vejde. A nevím jaká. Zebra burchelova tu máme. Ale ta má velký výběh. No, to je až moc. No, dobře. Je to tu pěkný, akorát tady chybí... lavičky. Jo. Tady bych to fakt viděl na ty lavičky. A ještě i stol. Ještě i stůl sem dáme. Dáme hezký výhled na ty zvířata tady. Potom totem. Koš samozřejmě odpadkový. Tady bude toho bordelu, já už to vidím. Už tady budou návštěvníci. Já pak vrazím něco do propagace v televizi. Ježíš Maria, tady je jídlo, tady bude bordelu. Ty žáby jsou pěkný. Ještě tohle někam. Už jsem sem dal koš? Je tady koš? Není tady koš. A tady zase takový bordel nebude. Hned vedle vchodu patří koš, samozřejmě. Sem ho šoupnu. A tady už je tady želva, takže nic dalšího není třeba. A ještě stůl sem k tomu vzdělávacímu centru. Tenhle máme jenom jeden, tam ty už tady jsou dva. Ano, otočeno. Jdemo sem. Vím, že ty věci tady celkem překáží v té cestě, ale co bych neudělal, to jsou pumy. Jsou čtyři? No vlastně. Pět! Proboha, tam další chrní! Ne! Tohle ne! Masičko tady mají, taky bych si dal, ale ne, takhle syrový. Sloni se nudí, ale vypadá to, že plot jim vyhovuje a tady ten... uklízí zvířecí hovínko, výborně. A to jako jde uklidit ke slonům nebo co? Co lezeš tím slonům? Jo, on jde uklidit sloní bobky. To se ukazuje už předem, co jde dělat. A já si ten bobek vidím. Jo, vidím. Sedu na něj koukat, jak to uklízí. Neměl by to dělat uklízeč, ale ten se spíš stará o ten bordel po lidech. Jo, on zamete koštětem, schová ho bohvíkam a to hovno zmizí. To je vážně reálné, co výzkum? Já chci vyřešit tohleto místo, prostě mě to štve. Já
už nebudu sem dávat další výběh, protože já sem dám vodu. Jo. Hezky se tady děti projedou. Vím, že tady moc toho neuvidí, ale to je úplně jedno. Ježiš, to je nějaký velký. Ano? A dám sem vodu. A další vodu. Šup sem s tím. A další vodu. A to stačí. Ne. Tak. Styl normální. Čluny. Pro 4 a čluny pro 2. Tak pro 2 bude 5, pro 4. Pro 4 bude 5 a pro 2 10. Ne, 10. No, pro 2 12 a pro 4 10. Styl bude takový. Jedna jízda bude stát 10 je maximum, tak to ne, já nerad dávám maximum. Já nechám těch 8,50. A otevřu to. Pak je sranda, jak se tam ty lidi vozí, ale to uvidíte potom. Dáme sem ještě nějaké další věci. Na příští díl už doděláme jenom tu gorilu a tu želvu a to bude konec tohoto gameplaye a rozejdeme střední zoo. Pokud se mi samozřejmě povede tu zoo rozjet, to je taky blbý, když tu zoo doděláte, už se prostě těšíte, jo, budu jí mít hotovou, jupi, no ale samozřejmě, až ji doděláte, nudíte se, jenom koukáte, co si myslí lidi, a tak dále. No, teď tady budou jezdit na lodičkách, to je spíš taková zábava pro malé děti, tady už toho moc, nic moc neudělají. A rodiče se na ně budou z dálky koukat z laviček. Šoupnem jim sem krokodýla a myš. A tady obráceně, tam bude směřovat myš. A tam krokodýl. No, není to úplně rovně, ale to nevadí. Ježiš, to je hnusný. Velká lavice. Já nemám rád ty názvy tady. Ano? A dám ji trošku jinak. Je to už správně? Mohlo by. Tohle je trošku nakřivo, ale to možná dělá ten čumák. Ne, nedělá je pěkně nakřivo, to nevadí. Prostě chtějí vidět na kraj, no. A já už vidím, co tady udělám. Tady v rohu musí prostě být žába. Odpadkový koš. Žába. Bude směřovat sem. Budou tady dvě žáby. Jenom bude směřovat sem, jen a tam. Výborně. Lev jedna a lev dva se staly hrdými rodiči miminka. Miminka lev. Proč tam píšou toho miminka lev? Jako když jsou oba lvy, tak budou mít miminko slona, ne? To je přece jasný. Tak, to je jasný všem, co vystudovali školu, že jo? Tady pštros má hlavu v zemi. A čirou náhodou zrovna ve vodě. Tady ten okusuje kůru stromu. Užij si to. Tak. A otvíráme. Ano, zoo je otevřená. No a hned z toho autobusu vystoupí návštěvník, ne? Pipi punčuchata a ještě tahle babka. Tak máme dva návštěvníky. Já nevidím, kolik máme návštěvníků. Já jsem se zapomněl zase přinastavit ty FPSka. Aby se mi zobrazovaly jinde. Do příště to musím vyřešit prostě, já si to tady napíšu někde. Než si zatímco si to budu psát, koukejte, co vidí ta babka.
otáčí nějak divně. Teďka prošla naší průvodkyní, jak se ho považuje, bába jedna? Teďka prošla naší vedoucí kultury, nebo co to je? Sedí líbá na krk. Ježiš, tam už je návštěvníků. A máme 52 zvířat, kde se tady vzali? Jako kde to je? Tady je stůl? Já se to ani nevšim. A to je ona, ne? Ta babka, jak se jmenuje? Margaret Adamsová. Jo, je to ona. Jde se dívat, co vidí tu ten kluk. Tleskal tam někdo. Teďka jsem zrušil, že jsem si dal... Moc tvrdě jsem praštil do toho papíru, jak jsem si ho dal tady na klávesnici. Abych si do příště předělal ty FPSka a mohl komentovat, kolik máme návštěvníků, protože příště už totálně rozjedeme kompletní zoo. A já se jdu podívat, jestli pak jezdí vláček. Jezdí vláček? Ne. Ale je otevřený. On tam ale asi ještě nikdo nedošel, jsme otevření teď pro chvilku. Ale tady už někdo je. To je naše Aleta. Jo, vedoucí vzdělávání. Já to nevidím dobře, já najmu ještě jednoho uklízeče. Těch není nikdy dost, ale samozřejmě... Orientála Ekmena tady dám. Nějak orientál z nějak mentál, já ho šoupnu do vody. To byl skoro celý ponořený. Uklízeč, ano. Teď to bude chtít údržbáře. Dva dáme. Tenhle je dobrý. A umí prt, no, to je jedno. A teď mi došlo, že máme jen jedny toalety. To není dobré. Takže postavím další toalety. Dobře, hajzly. A kam? To není žádné dobré místo pro toalety. Hajzly jedny. Sem! Jo. $500 stojí hajzly, no to je hrozný. Sem. Snad to mě moc nepřekáží. Ukažte to, tady to náměstíčko. Je to pěkný, ta fontána je skvělá. Koukám, že čas nám pomalu vypršel. Je tu právě... Já tam vidím jedničku. Je možný, že máme nahoře už přes 100 návštěvníků, to je asi blbost. Nebo 20. To je blbost. I teď jich vidím víc. No já se kouknu, jestli už vláček jezdí, už tam někdo byl. Furt ještě nikdo se nedostal až sem. Mě vůbec nezajímá želva galapářská, která tady není. To není fér. Na lodičkách taky nikdo nejezdí. No to celkem chápu. A mě zajímá, proč tady ty chlapi tak chodí, když... No. Seznam zvířat. Koala. Mladý koala, mají mladý koalátko dokonce. A to je zajímavý, že já nikdy ty koaly nevidím. Prostě tady nikdy nejsou. My se mi schovávají na těch stromech a vysmívají se mi, že je nevidím. No jasně. Tady je jeden. Já vás mám zmáknout. Výzkum dokončen! Gorila! To bude první, co příště uděláme. V příštím dílu si dáme gorilu západu nížinou. A mandril, další mandril! Ty si dělaj srandu! No, díky, že jste se dívali a naschledanou dalším partu!